Máte v hlavě nebo vybaví se vám nějaká jako pověra kolem koček, že kočka má 9 životů tohohle typu něco? Teď jsem jednu připomněla, aby mi asi jedna skočila, ale kočka 9 životů, já vlastně vůbec nevím, jako, to by mě dostala zajímalo, jestli jako, podle čeho se to tak jako usoudilo, mně přijde, že... Já to taky nevím. Já už viděl takových přejetých koček a přišlo mi, že to byl třeba druhý život teprve. Jako. Super odpověď, to jsem zrovna potřebovala, protože my se snažíme jakoby, ty pověry napravovat. Jo. Přesně, co říká kočka má 9 životů. Podpořte nás na Hitbitu. Můj život s kočkou 2018. Chceme podpořit kočky na ulici bezdomova. Chceme je navakcinovat, chceme je nakrmit. Potřebujeme vaši pomoc. Bez vás to nezvládneme. Je to hodně peněz, je to hodně koček, je to hodně zvířat. Kočky to potřebují, prosím.